Tak schválně. Gregorová, k neúspěchu Pirátů. To, co se děje kolem stavebního řízení, je od koalice až nepřijatelné. Hele, já jsem nečetl tenhle ten článek, v podstatě dlouhodobě hledám jenom výmluvu mluvit o tom, jak fungují koalice. A tohle jsem si vybral jako, jako, koal, jako tu dobrou výmluvu. Protože mě kolikrát fakt jako přijde, že lidé se koukají na koalice, jako kdyby to byli vaši nejlepší kamarádi, nebo že by to skutečně byly nějaký pořádní jednotky, který mezi sebou se snaží něco pořádně dosáhnout a hlavně pomoci jeden druhýmu a Vytvořit něco, něco skvělého. Když to tak, bohužel politické koalice v drsném v počtu e, případů nefungují. Proč tak nefungují? Protože politika je složitá a kvůli tomu, že v podstatě vy máte velký zájem, aby vaši kamarádi v té koalici, aby vaši koleční partneři tak trochu neuspěli. Jo, jakože je to, je to takový jako blbý, je to takhle blbý jako říct, takže představíme si nějakou jako hypotetickou koalici ABCD. Jo, a tahle ta hypotetická koalice ABCD, samozřejmě, protože byli schopní vytvořit koalici, tak to nejspíš znamená, že mají relativně blízko k sobě politicky. Neznamená to, že, to mají, že mají extrémně blízko, protože neexistovaly by v těch různých stranách, ale pravděpodobně budou mít blíž než ty, co jsou v opozici. Jo, takže to znamená, že prostě jakmile jsou teda v této té koalici a jsou koaličními partnery, tak samozřejmě to, co oni chtějí, pro, proč se vůbec dali dohromady, je, aby mohli vládnout, aby mohli vyformovat tu vládu, což je samo o sobě úžasný, skvělý a dokonalý, ale uh, chtějí teda získat ty svoje hlasy, chtějí získat ty hlasy jako k tomu, aby prosadili nějakou tu věc, aby to prošlo skrz, uh, skrz parlament, aby to prošlo skrz sněmovnu, aby to podepsal prezident, takže potřebují ty lidi právě v této koalici. Ale zároveň, jelikož mají přijít příští nějaké volby, tak to, co vy potřebujete ukázat, a jelikož ty vaši, vaši voliči budou mít relativně blízko k těm voličům těch vašich koaličních partnerů, tak to, co vy chcete ukázat těmhle těm voličům, je, hele, ty moji koaliční partneři jsou ve skutečnosti docela neschopní kreténi. Jsou absolutní debilové, který to nejdůstojně nejsou schopní udělat. A vlastně, já bych to dokázal vládnout, já bych dokázal ty věci udělat mnohem líp, kdyby jsem tady neměl ty koaliční partnery, kterými to v podstatě kurví. Protože to jsou ty, to, je to, nejlepší, to je ten nejlepší řekněme bazének těch lidí, ze kterých můžete sebrat ty svoje nové voliče. Vy pravděpodobně nepřetáhnete od pozice, ale můžete je přitáhnout od strany, která je vám relativně blízká. Jo, od strany, která je vám relativně blízká, můžete přitáhnout i voliče, když dokážete, že ten koaliční partner stojí za hovno nějakým způsobem. Takže, k čemu potom dochází, je, že vy, když máte nějakou, vy, když teda jste třeba větší z těch koaličních partnerů, tak máte skutečně tak trochu jako zájem na tom, abyste podělávali ty svoje kamarády, ty svoje, další, ty svoje další koaliční partnery. Protože v podstatě chcete ukázat jejich neschopnost a následně přetáhnout ty voliče pro sebe. Jo? Což samozřejmě ne, nezbytně tak jako bude fungovat, protože, protože to může fungovat tak, kompletně odradíte ty voliče, aby šli k volbám a to se může podělat. Ale, a teďka tady je důležité, aby jsme se na to nekoukali jako úplně negativně, jako že si říkáte: Tak tohle je absolutní zrada, proč by ty koaliční partneři se chovali takhle zrácovsky. Ten problém je v tom, že i když se na to kouknete tak, že skutečně sebe berete jako schopného, nebo se, svoji stranu berete jako schopnou, tak v podstatě je vaše povinnost, abyste tohle to udělali, protože čím víc tam vy budete mít těch svých vlastních lidí, tak tím líp dokážete pomoct tomu krásnému, úžasnému národu, tím lépe dokážete dělat tu svoji politiku. Takže vlastně to není jenom, to není jenom nějaká jako sviňárna, co děláte, abyste podělali někoho jiného, to je vyloženě vaše svatá povinnost, podělat ty ostatní, abyste získali ty voliče, protože vy víte, že to dokážete udělat líp. Jo, jako ve finále, jako o tom je jakýkoliv vstup do té politiky, že jo? když já jdu do té politiky, tak to je pravděpodobně kvůli tomu, že já předpokládám, jo? že já předpokládám, že já to dokážu udělat líp než někdo jiný a že, já, aby, že je lepší, abych já vyhrál, než aby vyhrál ten někdo jiný. A takhle je to i v rámci té koalice. Jo, takže ano, Ačkoliv my se kolikrát koukáme, koukáme, na tyhle ty věci, jakože, uh, jakože prostě by to, ta koalice by teda měla fungovat jako jeden celek a ta koalice jsou teda, si, si všechno hezky říkají nebo tak, tak mnohdy ta koalice naopak budou ty největší nepřátelé ve finále, jako nebo ne, nebudou se nejvíc podělávat, jo? protože oni mají skutečně velký zájem na to se podělat. Uh, a přetáhnout voliče můžeš jen u partnerů, ale mají společnou voličskou základnu, to odes a Piráti fakt nemají, takže můžeš ukrást tak mě stan. Hele, uh, můžeš částečně, tady, tady jde o to, že tak či tak, ty můžeš, uh, to, že, to, že, třeba piráti by přišli o ty, o ty hlasy nebo tak, tak to procentuálně ti může zvýšit tvůj podíl, že jo? Protože když ty přiměješ třeba ty voliče, aby nešli volit, nebo aby to hodili nějaký straně, která nebude mít tu podporu nebo tak, zase stále na to můžeš potenciálně jako získat, získat ty věci. Jo, že to, že můžeš při, přetáhnout potenciálně nějaký voliče, je si myslím taky pravda, protože uh, nebo jde i o to, i o to jak jak moc uh, můžeš třeba tvrdit, že dobře, Piráti a ODS -ka to tak mít nebude, ale můžeš třeba tvrdit, že Piráti a TOP 09 to může mít blíž. Jo, že jako TOP 09 může mít větší potenciál vysát to, anebo stan Piráti může mít větší potenciál vysát to, stejně jako TOPka může mít větší potenciál vysávat ze stanu a TOPka může mít větší potenciál vysát ty věci z ODS. Jo, takže neříkám, že je to přímo, že každá z těch stran má stejný potenciál přetáhnout ty voliče, ale tak či tak, Zároveň tobě furt jako může sloužit to, že ty stále se můžeš snažit vystrknout nějakého z toho kolečích partnerů tak, aby ty si potenciálně, nebo i ten tvůj kolega získal nějaký hlasy a tím se jako posílil tu tvoji alianci do toho, jako do, tu budoucí alianci potenciálně, že jo, protože ve finále ty chceš získat ty hlasy, aby si skutečně jako by pomohl těm občanům. Tohle to je třeba jako zajímavý, že někteří lidé se právě diví i tomu, jak na v, v rámci té krajský, nebo prostě nějakým způsobem té uh, lokální, lokální politiky můžou existovat různý, uh, různý zajímavé jako koalice, který byste nečekali, že třeba uh, tam, co mě, co mě zaujala nejvíc, při, uh, která byla před krajskýma volbama, tak Zlín, kdy měl koalici právě Piráti Ano. A tam, tam jde o to, že samozřejmě jde to, jde to o to, že pokud vy dostanete příležitost, že se můžete dostat do nějaké koalice, tak je to odmítnout tu příležitost je možná politicky výhodnější z hlediska toho, že si řeknete, stejně mě budou podělávat ta koalice a já akorát budu vypadat jako kokot. Jo, což byl třeba argument u Pirátů. Jo, jako u Pirátů byl ten argument, jako nepůjdeme do té koalice, protože teda, nepůjdeme do té vlády, právě nevytvoříme tu koalici, kvůli tomu, že ve finále oni na vás, jakože nás budou chtít podělávat tímhle způsobem. Jakože když se o něco budeme snažit, tak oni nám to veřejně nám to odkývou, ale skrytě nám to podkopají. Jo, to je, což zase nechci z toho dělat nějakou konspirační teorii nebo vymlouvání nějaký neschopnosti pirátů, aby bylo jasný, jo? Jako to neznamená, že neexistuje stále neschopnost, ale to, že se navzájem jako podkopávají, podkopávají a sabotují strany, je prostě jako věc v koalicích. To se prostě jako děje. No ale tady, tady, jde o to, že ten argument byl, nepůjdeme tam, protože nás akorát budou podělávat, takže my na tom víc ztratíme, než získáme. Ten protiargument, který v tomhle případě existoval, byl ten, OK, tak my tam nepůjdeme a uděláme hovno. Takže my máme příležitost potenciálně někam jít, něco potenciálně změnit, i když budeme podělávaný, ale stále se můžeme snažit něco jako posunout nějakým směrem, který jsme slíbili našim voličům a my řekneme, ne, sereme na vás, ačkoliv naši voliči rozhodli, že bychom tam měli, že nás tam chtějí, že tam máme být, tak my řekneme, ne, fuck off, protože nás to poškodí opticky. Jako budeme vypadat blbě, protože víme, že budeme podělávaný potenciálně koaličníma partnerama. Takže budeme vypadat jako banda kokotů, který nejsou schopný. No, ale rozhodli se, že teda do toho půjdou s tím, že, s tím, že budou raději za ty kokoty, což by se normálně dalo brát jako a což by se mohlo brát jako nějaký cnostný, cnostný, rozhodnutí, výsledek můžete samozřejmě vidět, a jakým způsobem se projevuje, ale to co, to, co bych ještě tady chtěl říct, ještě k té lokální politice, že tady, jelikož já jsem jenom těch diskuzí v rámci, v rámci Prahy 7, tak je právě zajímavý, jak před volbama, protože Praha, v Praha 7 Piráti jsou v koalici s Praha sobě, a tak, tam, tak tam právě jako je zajímavý to, že v podstatě, je trochu úkol udělat z, tý, jako z těch vašich partnerů kokoty. Jakože ne, není, to, není to tak, že by se úmyslně řekla, teďka s nich jdeme dělat kretény nebo tak, ale v podstatě to je, my musíme najít něco, co oni dělají špatně, aby jsme řekli, že my to můžeme udělat líp nebo přednejít nějaký jiný plán. V podstatě nejde to udělat bez toho, aniž byste neřekli, že někdo je méně schopný než vy, nebo prostě nesnažili se trochu jako zasabotovat to vnímání. Jo, jako, což je jako blbý, že se takhle musí dělat, ale říkám, to jenom vychází z toho, jak prostě ta politika bude fungovat, protože nakonec se stále perete o ty samé voliče a tím nemyslím jako i voliče, tím chci říct obecně, jako, že prostě voliče toho stát, jako v tom státě, jo, to je to, je to maximum, co dá dosáhnout, takže ve chvíli, kdy jde, ve chvíli, kdy jde o prostě o hlasy, tak jako vy je musíte nějakým způsobem získat a jeden ze způsobů, jak je získat, je získat je od těch ost, jako od ostatních. Jo, takže prostě na vás je, celkově přesvědčit i ostatní, jakože ty voliče, že ten uh, váš kolega potenciálně není tak dobrý. Jo, což do nějaký míry je i v rámci toho, že jo? i v rámci strany se dá o tomhle tom hovořit, jo? protože v podstatě, když budete vaše umístění na kandidátce, je taky závislý na tom, abyste přesvědčili to, že vy jste lepší než někdo jiný, že? Takže někdy to potom znamená, že se musí lidé čestně podrážet. To znamená, tady můj kolega jako uh, řekl bla, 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 a já ho ocenuju za tu věc, co udělal a za ty skvělé věci, co přinesl, ale tady v těchto těch případech selhal a tady je to nahovno, že vlastně by tam neměl být a já bych tam měl být. Já bych měl být na lepším místě než on, ačkoliv si absolutně totálně vážím všeho, co udělal, ale vlastně je to kretén. což je. Uh... Piráti nejsou na Praze 7, no v koalice. Já jsem, jo, sorry, já jsem mluvil to. Uh, já jsem mluvil o Uh, zpětně, jo, chrém, sorry, tohle to bylo k tomu, tohle to bylo v, uh, v rámci před, před, těma volbama, protože to byly ty volby, které jsem zažil přes 2022, jo, takže to bylo to, tam, tam byla ta, uh, tam to byla součást právě z tohoto hlediska a řešilo se zdali jít do další koalice nebo nejít do ko koalice a takhle, jo, takže, takže pro mě, jak jsem to takhle prezentoval, já jsem, já jsem o tom mluvil v tom minulém čase, protože jsem mluvil před těma volbama, jakým způsobem se to řeší, takže omlouvám se, jestli to vyznělo blbě, uh, Nebyl to, nebyl to můj úmysl takhle neinformovat. Každopádně to, co chci říct, prostě koalice nejsou na rozdíl od třeba spojenectví, jo, mimochodem, tady bych chtěl strašně jako zdůraznit, že je velký rozdíl mezi koalicí a spojenectvem. Jo, protože když budete mít spojenectví například na to, tak takhle na to nefunguje, protože ve finále tam není ten úmysl. Ten úmysl je společná obrana. Jo, takže máte společnou obranu a to je ta důležitá věc pro vás. Vy chcete, aby všichni měli zajištěnou tu společnou obranu, jo, a Není, není vlastně žádný benefit nespěje k tomu, když budete podělávat jeden druhýho, jo, protože váš úmysl je ta společná obrana. Vy nezískáte víc území, vy nezískáte víc kšeftů, vy nezískáte víc peněz, vy nezískáte víc navíc, než ta společná obrana je ta důležitá věc. Takže spojenec, ty, spojenecky jako aliance tohoto typu nefungují tak, že se navzájem podráží, pokud nemáte breaks nebo tak, ale prostě existuje, jakože není to ta samá, není to ta věc v tomhle protože tam se každý snaží uspokojit ten svůj vlastní národ pro tu vlastní obranu, což je samozřejmě ten důležitý aspekt a není to teda jako o tomhle podělávání, jako když vlastně každý se snaží využít ten samý zdroj. Takže tak.